Primo uvádí epizodu z české pohádky. Hlavních rolích Radek Huma, Numa, Lucie Kopková, Jiří Tuma Mladší, nezjisté. Krakonošová hůl. Zrychlete to, máme před sebou kus cesty. Už se těším na pořádnou lyžovačku. Řízk na cestu. Jste si jistí, že je v Krkonoších do sněhu? Koukal jsem na předpověď a má napadnout půl metr. To je super, no nevím, ale by jistota. Pinto, nekaž mi Šmolínovi radost. Tak vidíte, že Krkonoše nejsou špatný. Nebý bolipáce, je s Pinťou ámen. Bedřichu, jeďte do Al, prý tam mají málo sněhu. Díky za tím, mějte se. Prr, prr. Za čas. Prr, prr. Je zdraví, jak se máte? Skvěle, teď jsme se vrátili. Přijde zase, že jeme Tatry a pak hav. Pozdravuji vás, Bedři. Jsou hůlí, udělal díru do světa. Vida, jak jsem mu dobře poradil, takovou hůl bych chtěl taky. Mám z ní třísku, něco vymyslím. Dám je zase jedná Štěpán Tůma, hrají Lucie Kapková, Radek Tůma, Jiří Tůma Mladší, Štěpán Tůma, Jiří Lábus, Petr Rychlý a další. Hudba Jaroslav Uhlíř, kamera Pat Stejska, výtvarní Jaroslav Němeček, režie Jiří Tůma. Vyrobila FTV Prima 2024.